Ahoj, tady Korej Mach. Dnes pro vás mám vlog o tom, co jsem si všechno za čarodějnické pomůcky vzala sebou do Irska. Takže se můžete podívat na pár věcí, které pro mě byly podstatné a které jsem si vzala sebou právě sem na cesty. Tak, většinu věcí mám na okně, ale pro účely tohoto videa jsem si je dala sem na takový rohový stolek. A mám tady svíčku ve skleněné doze, a potom tuhle květinovou čelenku, kterou mám hodně ráda a asi ji budu i nosit. Mohli jste ji vidět v úvodním videu do irských vlogů. A potom jsem si sebou vzala meduňku a bazalku, který jsem si tady zasadila. Kotlík, můj třínožkový kotlík, ve kterém mám bohyni tyrkenitovou. Jelikož jsem se rozhodla, že si nebudu brát svoji velkou hliněnou bohyni, že tahle bohyňka bude jednodušší na přenos, pokud ji budu chtít brát třeba sebou k nějakým místním kamenným kruhům nebo posvátným kamenům jiným. Poté jsem si vzala záhnědu a křišťál, takhle dvě špičky. A tady v krabičce Flying Dutchman tabákové mám další cestovní pomůcky. Tady mám svíčky ze včelího vosku, poté kapsičku od Lily, kterou už asi dobře znáte. Tak. A dále tady mám inkoust dračí krev a oltářní olej, který se mi trochu rozlil po cestě, takže ta celá krabička krásně voní. Zvoneček pro odhánění negativních energií. Kivadelko a tady můžete vidět v papírovém sáčku zapíchnuté tři jehly, které už znáte z mého videa o magii jehel. A tady v tom sáčku mám ještě křídu, bílou křídu, taky pro různá ochranná kouzla a ochranné rituály. Tak, dále samozřejmě jsem si vzala s sebou svoji knihu Stínu, kterou mám v této krabici, což je moje oblíbená krabice, ve které nosím věci na různé rituály, ve které si vozím věci sebou, pomůcky sebou, takže jsem si ji vzala i sem. A kromě mojí knihy Stínu tady můžete vidět i můj tarot, ze kterého vykládám nejenom sobě, ale právě i ty velké výklady, které dělám třeba i pro vás. Takže to jsou moje pomůcky, které jsem si vzala sebou, které považuji určitým způsobem za nepostradatelné. A ještě mám sebou samozřejmě můj buben, který je tady zabalený v obalu, v tašce, která je pro něj určená. A zatím úplně nemám možnost tady bubnovat, jelikož je hodně, hodně zima a vlhko, ale doufám, že v průběhu několika měsíců se to zlepší a budu moct někam vyrazit, třeba i zabubnovat si pořádně. Takže to jsou snad všechny pomůcky, které jsem si vzala sebou, které jsem vám chtěla ukázat a budu se těšit příště.